Nepříteli se téměř povedlo dopravit listiny do mrtvého města. Když však Borgaš hledí na stovky vyčkávajících prokletých a vítězoslavně zvedá získanou knihu, začíná mít pocit, že boj ještě není u konce. Sledujete finální epizodu kampaně Nový nepřítel. Ty vlastně teď momentálně zvěháš tu knihu, kterou si získal od té zabité ženštiny. Ruprecht vedle tebe dobil teď ty dva, kteří se snažili, a vřava utichla ve chvíli, se knížka zvedla. To znamená, před váma stojí vlastně za bránou linie těch prokletejch, za váma stojí gardistik, skrz který se teď protlačil Kyrael. Těch je daleko míň, samozřejmě, vypadá to jako chatrná taková cházka, která se bude snažit bránit proti něčemu, co se prostě valí přes ten most. A skrz ten dav těch prokletých prochází postava, která je vyšší než vy. Nepřipomíná vám ani trpaslíka, ani elfa, žádnou rasu, kterou byste znali. Je tmavší pleti a standardně by vypadal jako člověk. Stoupá si proti vám. Přeji hezký večer. Setkáváme se tu za poněkud nepříznivých okolností. Nicméně byl bych rád, kdyby jsme toto jednání, které vzniklo, řekl bych, nedopatřením, vyřešili co nejrychleji. Kdo seš a co po nás chceš, frajere? Mé jméno je Drolo. Říkají mi cestovatel. A jsem tu pro jisté listiny. Pojďme to vzít bez okolků. Vy mi ty papíry předáte a já se vydám svou cestou. Ne. Já nevím. Tak máme hotovo, ne kluci, jdem. A proč bychom to měli udělat? Jelikož, jak si jistě všimnete, toto vaše malé městečko je tak říkajíc obleženo. Ti chlapci za mnou, chlapci a dívky a děti a tak dále, jsou připraveni, a někteří jsou i v vašich ulicích, jsou připraveni na můj pokyn pokračovat v této invazi. Diskuzní invazi. A pokud mě mé počty a má schopnost matematiky neklame, tak vás není tak mnoho. A já bych se velice rád vyhnul jakémukoliv krveprolití, které nebude nezbytně nutné. Takže jak říkám, předejte mi jisté listiny, které držíte, a já odejdu. Zatímco vede tyhle milé monology, udělám dva kroky jakoby směrem k němu. Zakleknu a podívám se na Viktoriána, který leží vlastně na té zemi v tom pytli. A jakoby otevřu ten pytel. Podívám se na něj. Jestli žije, jestli je v pořádku. Je asi omráčený. Jakoby spí. Okay, tak ho tak ještě jako čeknu. Ale žije. Tak se pojďme jako na něho. A pak se na něho. Jdeme? Nemáme mnoho šancí, je jich tady spousta. Hele, ten borec, kdyby nebyl fouskej, tak nevyjednává. Kdyby to měl tak strašně jistý, jak říká, že to jistý. On chce ty listy a ty má v ruce velice nestabilní trpaslík. Ale má je v ruce ten nestabilní trpaslík, nemá je v ruce on. Znám takový týpky. To nám hraje do karet. Znám takový týpky, dělají ramena, ale kdyby nebyli v háji, tak vůbec nemluvěj. Tak si to prostě vezme. Jsem rád, že jsme si to takto vyjasnili, pane. Já jsem Ruprecht, námořník z krvavé lady kapitána Černovouse. Pane námořníku, Ruprechte, stačí. Pane Ruprechte, rád bych dopředu řekl, že námořníky všeho druhu uznávám. To je hezký. A také každého, kdo umí řídit nebo plavit se na lodi. Dík. Řekl jste to naprosto přesně. Kdybych nebyl v úzkých, nevyjednávám. Nicméně mé úzké a vaše úzké se částečně liší. Jelikož, jak už jsem zjistil, tento váš přítel, jak už jste řekli, a netajili jste se svými slovy, je velice nestabilní, děkuji za toto odhalení informací. A já to vím. A řekněme, že nemám úplně dobrý pocit z toho, že by tyto listiny byly roztržené nebo zahozené, jelikož jsou příliš cenné tím, co znamenají. Na druhou stranu, vaše úzké jsou životy lidí. Mé úzké jsou papíry. Jistě si to rozvážíte, položíte na misky vah a dojde vám, že zatímco já ztratím pouze knihu, vy ztratíte město. Kdo jsi? Já nemyslím, já vím. Proč potřebuješ ty listy? Jelikož v mém zájmu je najít jisté věci, pak udělat nějaké další jisté věci a plnit vůli toho, koho uznávám za hodného. Já ti ty listy dám. Počkej, ty znáš prdel! Až tady ti všechny lidi, co ovládáš, propustíš. Mám obavu, pane trpaslíku, pokud se tak vaše rasa skutečně jmenuje, že toto není v mé moci. Takže když vlastně já teďka vezmu tady ten blok, který chcete, a tak ho dám skrz na tu vodu a pustím ji dolů. Tak oni zaútočí a povraždí celé město, ano. Ale vy nebudete... Je to tak, nebudeme. Nebudete. Ještě než se dostaneme k otázce těch listů, pojďme se pobavit o jiných věcech. K listům dojdeme, nebojte se, pane. První věc, co mě zajímá, proč jste se teď dali všichni do pohybu? My? Vy? My jsme přijeli, já a pár mých jistých společníků, jelikož můžeme, jelikož jistý kněz, boha stvořitele, uvolnil napětí mezi vodami a umožnil nám podívat se do nových zemí, proto jsem tu. Myslím, že jeho jméno bylo, a doufám, že se nespletu, Kyrael. Vážení lidé, to on může za to, že my jsme tu. Ty gardisti se tam zavlněj. Cože je to jako pravda, jo? Jako jak za to může? Kyrael, po čem to mluví ten pitomec? No. A to si říkáme jenom mezi třeba, než mu to vlákáme k němu. Jako. Zajímavé. Vypadá to, že smrt Sargase má spoustu následků. Počkej, jako to jako fakt, on jako nekeca? To jako... To jako díky tobě teďka tady oni jako útočí, to jako... To si snad dělá prdel. Díky mně. Je to stejné, jako když díky tobě jsme se dostali do úzkých. Takhle to nefunguje. Když jsme přijeli na ostrov, Sargas už byl slabý. Já ho neoslabil, já ho nenutil umírat. Já jenom přijel na špatné místo ve špatnou chvíli. Ale fakt blbej moment se hádat, já fakt jako nechci se hádat. Já jsem na tvojí straně, ale kámo, jsem na tvojí straně. Teďka musíme řešit něco úplně jiného. Jenom jako co s tím letím, sakra. Já bych jenom chtěl poznamenat, že mí spojenci jsou ve svých unálených názorech, řekněme, podobně nestabilní, jako zde pan trpaslík. To znamená, pokud byste se vrátili k našemu jednání, tak si své nesváry, prosím, vyřešte později. Pokud bych to shrnul, tento muž dostal variantu a možnost patrně udržet či neudržet jistou obranu a rozhodl se, že tak učinit nechce, ať už z jakéhokoliv důvodu. Tato bariéra povolila a my jsme zjistili, že po dlouhých letech, já si to nepamatuju, já jsem nežil tehdy, můžeme přijet vody. A tak jsem tu. Dobrá, to byla první otázka. Druhá otázka je, proč všichni tvoji posluhovači volají Ruprechta? Toto nejsou moji posluhovači, jak jsem říkal, jsou to mí spojenci. A poznal jsem je po přistání na těchto končinách. Ty jsi Vazač? Nikoliv. A kdo je? Vazač je funkce. Jaká? Jeho moc je ovládat tyto nemocné. A ukázalo se, že se takový objevil a v jeho zájmu je něco podobného jako v tom našem. Tak jsme se spojili. A jak se jmenuje ten váš spojenec? To jméno mi nezdělil a ve skutečnosti mě ani nezajímá. Kruciná chlape, tak kdo to jako je? Nás to třeba zajímá, mohlo by to být takový vstřícný gesto. Řekněme, že v jeho zájmu je to též, co je v zájmu mé paní. Co je v zájmu tvé paní? Rozšířit své slovo mezi další lidi, aby pochopili, že cesta života je nevyspytatelná a pouze světlo a život není to nejlepší, co na tomto světě je. To znamená, že vlastně my ti dáme tady tu knihu například, plus další 4, o kterých se mluvilo. 6, o kterých se mluvilo. A tvoje paní udělá to samé, co vidíme tady. Za tebou. S tady těma v tom městě a v naší celé říši. Už jsem říkal, toto jsou pouze spojenci. Ti budou vyřešeni těsně po té, co se vyřeší náš malý problém. A ten problém nejste vy. Tedy pokud s námi nechcete mít problém, předejte nám listiny a my odsud odejdeme. Ten problém nejsme my. Ten problém nejsme my. Ten problém je stále ta řeka. Vy jste mohli dobít město. Vy už jste nás dávno mohli převálcovat, ale neudělali jste to. Druid nám jasně říkal, že jakmile přejdete řeku, slábnete. Ten váš první útok, pouze jste se snažili odvést pozornost. Vy nemůžete překročit řeku. Vy nemůžete zaútočit. Odělám několik kroků k němu a přijdu až úplně k němu, face to face. Ano, můžete teďka zaútočit na vesničany, ale my vás porazíme. Necháme si listy, necháme si i vašeho zajatce Viktoriána a vy skončíte na druhé straně řeky. Ale tady my nejsme ten problém, stvořiteli. A přesně ho vy nemůžete. Jak pak jste na to přišel, drahý knězi? Proč jste nedobili město? Mohli jste, měli jste sílu. Proč jste už dvakrát došli až k bráně a ani jednou nepřekročili? Nemá s tím nic společného ta řeka, které se tak dlouho bojíte? Moji spojenci přece ve vašem městě jsou. A jak dlouho? A jak se jim to daří? Bojují tam. Druid nám to vyzradil. Vaši lidé za řekou umírají. Nemáte velkou moc. Nemáte velkou sílu. Kdybyste ji měli, nemusíte získávat papíry. Nemusíte získávat listiny Impéria. Doufám. A já k ním dojdu, k ním. A nemusíte unášet bezbrané lidi. Oni nám jasně řekli, že potřebují ty listiny, aby dokázali něco překročit a překonat. A hlavně ty lidi tam u vás umírají. Teda ti lidi. Proto vy odnášíte tady ty normální lidi. Teď mi držte palce, pánu. Proto jsem vedle tebe, vole. Vidíš, jak zvedá ruku? Já se jenom nabíjím kůž. Takhle se tě dotkne. Ty se necháš dotknout vlastně. Kouká ti do očí. Ty ucítíš extrémní bolest v rameni. Okay. Máš pocit, že do tebe vplouvá jakoby cizí božská síla. A máš jasný pocit, že víš, která. Proti tobě tlačí tvoje celá entita, ale vzchází do tebe bouřka. Slyšíš, jak ti prostě uvnitř srdce začíná pěstit neskutečná bouře a déšť a bolí to natolik, že musíš skoro na kolena. Vidíš, že těsně předtím, než na ty kolena padneš, tak on ten prst dá pryč. Já zvedám kuža. Hej, frajere, dej si odstup, nebo to dostaneš mezi světla! Oni jsem nemohl, ale já ano. A jak jsem na těch kolenou? Ty nejsiš právě, jsi těsně, víš, že kdybych chtěl, tak půjdeš, ale neudělal. A jak vlastně těsně jakoby klesnu, úplně si představím to světlo, jak to srdce znova obaluje a vyzařuje a pomalu jakoby dostává ven tu bouři. Asi 3 vteřiny. Nejsi jediný, kdo umí hrát tuhle hru. Dobře víš, že máme nějakou moc. Dobře víš, že ti bude minimálně dobrým protivníkem. Tví spojenci ti tady nepomůžou. My se ubráníme. Kyraeli, jen mávni, já mu to tam pošlu. Pane Kyraeli, zjevně jste na to přišel. Máte pravdu. Pouze část mých spojenců může do města a velice rychle slábnou. Skutečně, když se dobře zadíváte na tyto těla, tak zaregistrujete, že začínají vykazovat jisté symptomy. Hýbají se stejně. To znamená, že moc vazače nad nimi v tomto místě slábne a oni začínají sdílet pohyby, emoce, pocity. Ztrácejí svou lidskost. Ale jak už jsem říkal, oni jsou spojenci. Ale tu nejsou jiní. Pokud se přidáte na špatnou stranu, respektive pokud mi nepředáte ty listiny, věřte, že oni, ani já, nejsme to nejhorší, co vás na vašem územíčku na severu může potkat. Můj společník, ze kterého mám strach i já sám, už se tam vydal. Tento muž dole je toho důkazem. Ten mistr. Jeden problém za druhým. To znamená, přestaňte si hrát na něco, co nejste. Jste pouze malé území, které nikoho skutečně nezajímá. Tak podejdi. Ta hra, která se hraje, je na jihu. Tedy předejte mi listiny a já o vás ztratím zájem. Na severu. Na jihu. Ztratíš zájem, anebo díky listinám překročíš řeku. Nepřekročím. Jak říkám, není to... Omluv mě, že si tvé slovo nevezmu k srdci. Vypadá to, že vaši lidé mají strach. A mají ho dobře. A bouře dorazila k vašim břehům. A velice brzy zastíní slunce. A pokud i nadále budete věřit paprskům, věřte, že dříve či později nebudete mít koho či co vzývat. Ta vaše volba, která proběhla, změnila rozložení sil. A věřte mi, že já, a mluvím ke všem lidem tohoto města, nemám v zájmu toto město ničit. Ale pokud nedostanu jinou šanci, tak to rád udělám. To ti máme věřit na základě toho, že už jsi zabil stovky lidí v tomhle městě. Mluvíš o temnotě, mluvíš o bouři, mluvíš o tom, že paprsky zmizí. Ale má víra ve světlo je neochvějná. Tvá víra? Teď jsem se tě dotkl, drahý knězi. Tvá víra už není. Hele, já tam ze zádu tam přijdu. Přijdu takhle jako blíž, ještě jako z druhé strany, že jo, než je Borgaš, tak jako vemu Kyraela, tak jako přátelsky tady takhle. Hele! Není náhodou jedna z těch tvých spojenkyň, taková ta paní, co vypadá jak černá mořská voda, jak my jsme se s ní nedávno potkali, víš? S takovou to, co měla něco společného s tou bouří. A víš, co s ní je teďka? Teďka slouží jako žrádlo pro tresky. Takže já ti něco řeknu, my se takových, jako seš ty, nafrněných, namachrovaných frajerků vůbec nebojíme. My s takovýma si vykládáme doma koupelny. Jo. Takže jestli chceš tady dělat ramena, tak se klidně otoč, vrať se zpátky k těm tvým spojencům a můžeš jim říct, že jsi prostě nepořídil. Protože my víme, jak s takovýma zamést. A můžeš to klidně vyzkoušet. My jsme připraveni. Co ty, kámo? Dobrá. Shit. Tak já se tedy otočím a odejdu zpět. Pokud je to vaše přání, tak to udělám. Nechte si své listiny. Je to kniha. K informacím se dá dostat i jinak. Věřím, že dříve či později zjistíte, že můj společník je v získávání informací dobrý. Pokud mi ty knihy nepředáte, pouze se bude muset zeptat více lidí. A věřte, že u toho být nechcete. Jeho nechytíte. Jeho nezastavíte. Jeho nezabijete. A on se bude ptát. A bude se ptát tak dlouho, až zjistí odpověď. Ta odpověď leží v té knize. To znamená, pokud chcete, já se rád otočím a vy následně trpte, až jeden po druhém, nejprve uctívači stvořitele a následně i další lidé začnou odpovídat na otázky. Pokud je to tedy vaše přání, já se vzdálím. Myslím, že obavíme, že neustoupíme. Taky si to myslím. My ti práci ulehčovat nebudem. Dobrá. Zabil si stovky našich lidí, napadl si naše města. Tohle nemůžeme trpět. Jsem pouze přišel s Vazačem. To on napadl vaše město. A to je jeho tvůj spojenec. To jsou tvoje slova. Ano. On má jisté záležitosti, které potřebuje vyřešit a já je pouze sdílím. Kamarádíš se s divnými lidmi. Ano. To vy také. A udělal jsi teď mocného nepřítele. Myslíte vás? Myslím mě. Ano. Jo! To si pamatuj, to je Kyrael, to je ten Kyrael. Kryzo všechno může. Říká teď vík, Kryzo všechno může. Který nás sem pustil. Těžíš se rád. Jistě, velice rádi. A taky vás udržím venku. To je pravda. Teď už tomu věřím. Mně ano. Mé spojence ano. Ale věřte mi, že dříve či později řeku překročíte vy. Dříve či později se potkáme. Dříve či později, drahý Ruprechte. Vaše ochrana za řekou skončí. Poté si promluvíme. Znovu. Bez těch ochran. Ach, ty koupelny. Jistě probereme jiné společnosti. Myslím, že už by se všeho. Že už by si to měl jít vykládat na druhou stranu mostu. Ano, souhlasím. Nicméně děkuji za vaši pomoc s únosem jisté malé dívenky. Doslechl jsem se od několika svých spojenců, že jste byl velice nápomocen při vyvražďování dvou odpůrců, ale nakonec díky vám. Co je to za lež? Toto dítko bylo přeneseno k nám. To je sprostá lež! Co na mě chceš hodit? Jakou práci těch tvých vrahounů a únosců? Já tam nebyl, já to pouze slyšel. Mohu vám nabídnout ještě další obchod. Dívenku a další unesené lidi za listiny. Kolik je těch? Zeptejte se ve svém městě. Ať si to spočítají. A do východu slunce ta listina bude na barikádě, anebo já odcházím. S těmi lidmi. Za Vazačem a pak je jistě potkáte znovu. A věřte, že až se Vazač rozhodne, tak to oni budou první v průlomu. Takže do začátku východu slunce. Pak jdu pryč. Okay, já už neposlal, pojďte. Jdem za bránu a ty mi řekni, co to je napsané. Vidíte, že ty gardisti tam stojí a vy jste je sem pustili? Jsou to zprosté lži. Komu věříte? Lidem, co útočí na naše město a rozsévají chaos a smrt? Nebo lidem, co ho brání celou tu dobu? Lidem, pravda. Kteří za váma stojí? To je pravda. To je blbost, to jo. Nechte si nakecat takový nesmysly. Hloupý keci, že jo? Přesně tak, chtěl by to získat zadarmo jenom tím, že to ukecá. Neumí to dobít jako správný chlap. No ale ty lidi nám ukradli. Jo, protože jsou to zákeřní hajzlové. Nedokážou se postavit jako muž proti muži. Ale to dělá jenom, víš co? To dělá jenom srabáci. Sorry. Já jsem to dal, jestli... Nebo tak, já mám jako čtení a psaní, dokážu to přečíst já? Jasně, dokážeš číst i psát? Dokážu přečíst, co je v tom deníku. Rozhodně. Ale když se podíváš do těch listin, tak máš pocit, že to jsou zápisky někoho, kdo má velice úhledné písmo a už na prvních stranách se tam píše o zhoubě, o nemoci. Popisuje si tam nějaké svoje dojmy a pojmy a používá tam názvy, geografické názvy, které jsou patrně za řekou a zvažuje tam. Jo, je to prostě jeho zápisek a úvaha o tom, jak ta nemoc probíhala. Když se podíváš na datumy, tak je to zhruba 250 let zpátky. A musel bys to asi pročíst, aby si z toho získal nějakou další validní informaci. Nemáš pocit, že to je magický, nemáš pocit... času. Hele, zhruba 2 hoďky, no. Já to chci číst prostě. Dobrá, tak Borgaš si s tím zatím sedne. Někde kohní nějaký světlo. Jo, dobře. Tady není nic, nad čím chcete vůbec uvažovat. Přece mu to nemůžeme dát tak jako jednoduše. Je to někdo, kdo vede legie smrti. A my mu chceme dát něco, po čem neskutečně touží. Je mi líto těch lidí, ale myslím, že už jsou mrtví. Nic nám nezaručí, že je vůbec vrátí zpět. Máme 2 hodiny na to, aby jsme je starýma dostali. Koho? Ty lidi z toho města. On ale nemůže zaútočit. Může, to jsme zaútočili teďka. Ti lidi sem přijde a budou hraje. To my je neubráníme tady 25 gardistů a my. Ono má nějaký smysl, proč poslal pouze 20 vyřešit to, co potřeboval. Čím? Jakmile překročí řeku, tak ty těla začínají umírat. Začínají umírat, ale neumřou. Víš, čím víc jich pošle, tím o to víc přijde. Nebo možná je to složitější, těžko říct, ale z nějakého důvodu se sám rozhodl nikdy nepřekročit bránu s těma 300, kteří čekají venku. To má nějaký důvod. To jsou tisíce lidí vzadu. Vzadu, ano. A to má nějaký důvod, že nepřekročí bránu. On nemůže. Máš pocit, že jsme jako dokázali, kdyby se nestáhli, tak nás pobijou všechny. To je úplně jedno. Ano. Kdyby se nestáhli, tak nás pobijou všechny. Ale oni se stáhli. Proč? Jasně, protože nemůžou. Protože infiltrovali a utekli. Ne, to oni nemůžou. Kdyby mohli nás dobít, tak nás dobijou. Oni nás můžou dobít? Nemůžou. Sám to přiznal. Co si myslíš? Ty hele, já si myslím, že kdyby měl tu sílu, tak vůbec nevyjednává a to město si vezme silou. Protože prostě... To město si vzít silou může, ale nemůže jít třeba dál, nebo umřou, nebo já nevím, to je jedno, ale já mám za to, že to dobijou. No, hele, když budeme mít víc lidí, když to trošku zorganizujeme, já myslím, že to udržíme. Máme 2 hodiny. A kdyby vezmeme víc lidí? On sám přiznal, když jsme spolu mluvili, že nemůže. On nemůže, ale ti posluhovači... nemůžou. Ti posluhovači jsou právě jeho spojenci a ti nemůžou. Ty tady byli všichni, ty tady bylo 3 skupiny. Bylo jich tady pár. Bylo jich tady no, úplně 20, 40, 60 do 100, ale v celý ten velký dav, který se dostal až k bráně, nemůže. Oni nemůžou. Jsi si jistý, že nemůžou? Teď přece, jak to říkal ten kapitán, tady má být nějaký 90 brigádníků no, nebo brigadistů a prostě... Oni mrtví, že jo? Tady bylo 20. Možná, když si promluvíme s tou radní, tak by nám třeba mohla něco říct, jakože kde má ty vojáky, nebo proč sakra nebrání město tak, jak by měla bránit město, proč ty lidi stojí někde na stráži místo, aby stáli všichni u brány. Ta bitva, ty bitvy skončily. To, co oni chtěli, je odvést pozornost, získat listy, odvést pozornost při útěku. To se jim nepovedlo a on nám nehrozí, že mu nedáme listy a zaútočí. On nám hrozí, že mu nedáme listy a on odejde. Hele, to skončilo. Králi, jak je na tom ten tvůj mistr? To je dobrá otázka. Já to čtu, jakože ty, když jsem si sněl... Neprobírá se. A ve chvíli, kdy ho začneš jakoby přísit, máš pocit, že z něj utíká život. Máš pocit, že tam je něco, co ho vysává. Něco, co neznáš. Ale víš, kdo by to mohl znát? Já ho tam vezmu. Kam? Za druidem. Akorát to potrvá. To asi nevadí, ale já ho chci zachránit a opravdu jsem přesvědčený, že žádný další útok nepřijde. Nedává mi to smysl. Dobrá. Takže ho potáhneš za tím druidem. Máme tady koně ještě možná. Jo, hele, to bylo tamhle, toho gardistu jsem poslal k mostu, teď je to tamhle ten Ferda, co tamhle stojí a má tamhle přibřívat koně. Ale přivede ti Ferda koně. Jako je, Viktorián je něco jako můj otec, vychovával mě nějakých 16 let, takže fakt chci udělat všechno pro to, abych ho zachránil. Přehodím ho na koně a asi toho koně povedu, protože na něm je neumím. Prostě přehodím jak pytel bramor, chytnu koně. Ti s tím pomůžeme. Jsem opravdu přesvědčený, že nezaútočí. Já bych mu ty listy nedával. Opravdu ne. Bojím se, co by s nima dokázal. Bojím se, že by dokázal překročit řeku. Teď nemůže. Nedává to smysl. Ale přátelé, nechám to na vás. Máte moji plnou důvěru. Já musím zachránit svého mistra. Je mi to líto. Ale nechceš pomoct? Ale tady to někdo musí řešit. Já tady zůstanu, ale... Míříš teda k bráně. Míříš bráně s tím koněm. Ty jste zatím teda u toho... Vy jste zatím teda už ještě u řeky vlastně. Víte, že ta zhouba nebo ti prokletí se stáhli a pozorují vás od barikády. Stojí tam seřazený a opravdu si všimnete, že... se chovají trošku podobně. Když někdo zvedne ruku, tak ji zvedají všichni. Kdyby opravdu to, co říkal Kyrael, nějakým způsobem platilo. Ty čím dál se vzdaluješ od řeky, tím víc máš pocit, že umírá. Máš dokonce pocit, že to souvisí přímo. Jako kdyby v něm bylo to též a každý krok, který uděláš, tak ho zžírá. Odhaduju, že to... že nedojdeme až k druidovi. Nemáš pocit, že dojdete k bráně. A je to tou vzdáleností určitě. Takže jsem měl pravdu. Ale tohle není úplně ten způsob, jakým jsem se to chtěl dozvědět. Zatímco k vám přichází ten kapitán. Zdravíčko, kapitáne. Co budeme dělat? Připravíme se na boj. Ale co jsem tak slyšel, tak už žádný nebude. Proč myslíte? Říkal to váš kněz, Kyrael. Co, ten vám řekl? A ten pán na druhé straně, co odešel. Řekl, že vraťte se zpátky, všechno je vyřešený? Svým způsobem, jo. Chlape, vy jste se zbláznil. Vidíte tam tu hromadu těch lidí, co tam stojí za tím mostem? Vám přijde, že se zbalili a odcházejí pryč? To ne. No tak proč si myslíte, že... Ale to, co říkal váš kněz, tak mi dávalo smysl. Kolik máte boje schopných mužů? Asi 80. A jsou na místech, jsou ubran? Budou, já už proto dělám všechno. Všechno přiveďte sem. Ano, už jsem ty rozkazy provedl. Už jsem vyslal posla do hlavního města, do průsmyku, všude. Tak aspoň máme podporu, máme na to lidí, Borgaš. Já to furt čtu. Jo, jo. Jak říkám, jsou to zápisky a pojednává se tam o něčem, co se jmenuje Skellenova kniha. Jak se jmenuje? Skellenova. Kniha magistra Skellena. Zjevně je to něco, co hodně souvisí se zhoubou a ten daný magistr to zjevně psal o zhoubě a ten pisatel tohohle deníčku tam v tom polemizuje o tom, kde ta kniha může být. Opravdu jakoby si píše svoje vlastní poznatky ohledně toho, co se dělo v době, kdy ta zhouba asi řádila, tedy před těmi 250 lety, ale jsou takový zastřený, protože nejsou asi úplně podrobný. Prostě. Že není tam něco o tom, třeba kde to vzniklo? Proč ne, prozatím se s tomu nedočetl a spíš polemize o tom, kde najít tu danou knihu. Okay. Každopádně zpátky ke kapitánu. Podívejte, pane kapitáne, zatím to nevypadá, že bychom dohodli nějaký rozumný podmínky a... Děti, je to knížka. Pane kapitáne, promiňte, ale prostě tomuhle jednoduše nerozumíte. Tady to nejde, jenom... Jsou to civilisti, jsou to moji spoluobčani. Já vám to věřím. Ale jestli mu dáme tady tuhle knížku, která má ohromný význam v celé jeho moci, tak dobře, vy máte na týden klid. A pak přijde 3× taková armáda, jako je tady. A nezebere si jenom zámostí, ale zebere si další vesnice a města tady tímhle směrem. A jestli myslíte, že mu knížka pomůže k tomu, aby překročil něco, co podle vašeho vlastního kněze nemůže překročit? Já ho chytnu, toho kapitána se z toho zvednu, já ho chytnu za oklopu, nebo to má, vezmu a normálně ho strčím do toho okna toho mostu. Jestli chcete, aby ti vaši lidi a ti vaši vojáci dopadli tak nás tady zdržujte. Postavte ty stráže, tak jak jsme řekli, a nechte nás myslet. Mám se hodit? Ne. Fajn. Když vás budeme potřebovat, my se ozvem. Ale vymyslete to dobře. To se snažím, když mi dáte prostor. Co ty? Makáme na tom. Já se čtu. Čti si. OK, jakmile teda zjistím, že to nejde a že se k druidovi nedostanu, nezbyde mi než otočit koně a vrátit se zpátky k řece. To se ti i povede, no. Dojdu trošku ne přímo k bráně, ale trošičku bokem, jakoby přímo k řece. Zastavím a zkusím nabrat trošku vody a jen tak decentně jako ho prsknu. Začíná mu na kůži, mu začíná syčet. Jde z něj pára, právě jak kdyby se v něm svářily nějaké dvě entity. A jak tohle uvidím, tak padnu normálně vedle něho na kolena. Zatraceně! Fláknu do země Chvilku přemýšlím. Příteli, rád bych ti pomohl, ale já nevím jak. Co z něho cítím? Když opravdu si k němu kleknu, přiložím ruce mu takhle jakoby na ramena, prostě takhle jako na něho, zavřu oči a úplně takhle hlavu k hlavě. A soustředím se na to, co v něm cítím, co to je, co to dělá. Máš pocit, že cítíš stvořitele, tak jak jsi ho cítíval v sobě, teď už jsi ho jako vypudil. Máš pocit, že jak kdyby byl obalený prostě okolo toho, co tvoří jeho, a z vrchu se na něj dobývá bouřka. Jak kdyby světlo prostě uvnitř něj tak sářilo jako velká koule, ale zbytek toho těla normálně halilo mračno, který postupně jakoby se snaží narážet do toho světla. Máš pocit, když si na něj vycák vodu, takže to syčelo prostě tímhle bojem. Jo, že si tam prostě přidal nějaký další světlo, který prostě zaútočilo na ty mračná, ale to se bránilo zpátky. Takže jakoby jeho vlastní život teď je uvízli v nějaký kouli prostě světla uvnitř. A všude okolo prší. Dobře, co já udělám, je to, že jak tohle dělám, mám prostě úplně se ho dotknout čelem k čelu a pokusím se trošičku vyvolat to světlo v sobě. Protože vím, že ten člověk na mostě mluvil něco o tom, že Bůh už se mnou není. Tak se zasoustředím, pokusím se vyvolat trošku světla, jestli ucítím, jak proudí mojím tělem. Cítím. Něco ano. Něco ano. Vezmu kompletně všechnu svoji aktuální přízeň, což je číslo 10. Obalím celé svoje tělo, obalím celé jeho tělo a pokusím se tu bouři, která ho obaluje, nezničit, protože co jsem pochopil, tak ta bouře je prostě silnější, ale pokusím se třeba půlku vysát do sebe, tak aby jsme si ji rozdělili, tak aby on měl sílu bojovat. Dobrá. Klekneš si nad něj, pumpuješ do něj sílu, držíš ho prostě za tělo a cítíš, jak je to, jak říkám, je to prostě připodobnění. Tvoje vlastní zářiví, co si u tebe, tak začne nasávat do sebe část těch mračen, který prostě přecházejí, hladově přecházejí na druhou stranu. Jen papejte. Ty si hodíš na prosby, teologii, prosby spíš. Dobře, to je hodně. A začneš do sebe nasávat mračnu. Ten proces teď běží. Vy vidíte, asi ty, možná si tě všimli, protože si tam prostě... To počkej, ale on byl někde dál prostě od řeky, ale přesto přijel jakoby kousek k řece, tam se ho snažil odsákat a vy o tom, co se zatím jedná, tak vidíte, jak se prostě Kyrael sklání nad tělem a teď momentálně tam zamrzá v nějakým prostě chuchvalci kouře. Co děláte? Přestávám číst a běžím tam. Dobíháš k němu, ty nemáš tam moc to teď jako v tuhle chvíli dělat, protože vidíš, že ty ho ztrácíš. Přechází to do tebe, nasáváš na sebe nějakou část, ono to opravdu jde po tobě, začíná ti to chytat to světlo, které je uvnitř tebe. Nicméně, vzhledem tomu, že tomu začínáš čelit, tak v určitý moment tomu uděláš takovou malou past prostě, protože se vlastně držíš a necháváš to do sebe proudit a v určitý moment, když už víš, jak to je, tak to normálně roztrhneš to spojení a začneš to do sebe uzavírat. To znamená, převzal si z toho část a nejspíš jenom díky tomu, že oba jste kněží stvořitele, nebo bývalí stvořitele, kteří mají velkou sílu, bej to civilista, nemá samozřejmě šanci, bej to Borgaš, nemá šanci a tak dále, tak v tuhle chvíli se oba jakoby zhroutíte vedle sebe. Nicméně pro vás byste najednou zmizí čout, ty tam ležejí oba dva a zhruba po 2 vteřinách oba udělají a začnou kašlat. To je normální. Co se stalo, prosím tě? Nešel jsi k druidovi? A já tam z vrchu, jak vidím tuhle scenérii, a běžím tam. A co jsi teďka udělal? Kam? Jako k ním, jo, nemám život. Za jakou cenu jsi mu zachránil život? Prostě jsem mu zachránil život. Tak to nech. Tady, napijte se! Má vodu, prdela. Napij se. Jak ti je? Já, Kyraeli. zatraceně, chlapče. Kam ses to pro mě rozhodl jít? Nemluv, odpočívej. A dej mi napít. Ty jsi do sebe převzal. Ani to neříkám. Ani to uslyší. Ty blázne. To jsi neměl. Pan převzal nějakou část té nemoci? Byla to jediná možnost, jak tě zachránit. Takže v sobě oba máme cizího boha? Ale můžeme mu čelit. Společně. No. Ale na jak dlouho? To se uvidí. Až k tomu mostu dojdem, tak ho překročíme. Teď jsem udělal všechno pro to, abych tě zachránil. Potřebujeme tvoji moudrost. Blíží se bouře, blíží se válka. Není nás mnoho. Jsem ti vděčný, že jsi to udělal, ale seš hlupák. Kdybych dostal zlaťák pokaždé, když tohle slyším. Já si taky myslím, že jsi hlupák. Můžu taky. Ne, promiň. Můžeš mi říct, co jsi udělal bez toho, aby ses aspoň třeba poradil s náma? Zachránil jsem život někomu, kdo mě vychoval. Rozumím tomu, ale nasál si do sebe moc nějakého ducha, který nás, teda boha, který nás chce tady všechny zničit? Bohové se přeceňují. Jednoho už jsme zničili, zničíme dalšího. O počkej, ale vzpomeň si, jak to bylo náročný. Já vím, že asi se necítí úplně nejlíp, ale já potřebuji vědět, co je tady toto a jak nám to může pomoct. Je mi to líto, příteli, ale nemáme mnoho času. Rozumím. Jsou v tom zápisky Impéria Velehlase. To je zakladatel našeho řádu. Ano, o tom jsme slyšeli, že jo? Já už jsem si to dočetl. Před 250 lety probíhala válka, při které bylo zničeno císařství, které vidíme na jihu teď. On se v toho účastnil, než založil a než nás tady stvořitel zachránil řekou. Tou řekou, přes kterou oni nemohou projít. On v těch zápiscích pátral po jisté knize, kterou napsal Magistrus Skellet. Patrně vůdce tehdejší z houby, možná blízký přítel Vazače. A popisoval, podle jeho slov, tu nemoc. Protože ona byla tehdy silnější a mocnější. A on po té knize asi pátral, aby získal tu moudrost. Pokud se chápeme. Proč ji potřebují, aby našli tu knihu? Pokud jsou v té knize zápisky jakéhosi magistra, což jsou vědci, který zkoumal danou nemoc a dokázal s ní pracovat, pak v ní budou veškeré informace k tomu, aby kdokoliv chce tuto zhoubu znovu používat. Aby ji využil naplno. Pokud daný Vazač je, nebo já nevím, jak funguje, ale pokud to chápu správně, je to nějaká forma větší síly, co já vím. Tak může zatím nevědět všechno. Možná chtějí vědět všechno. Proto to hledají. Jasný. Když dostanu do ruky balistu, chci vědět, jak s tou balistou střílet, jak se s ní, jak se nabíjí a co všechno může udělat. Přesně tak. A my jim přece ten návod sakra nemůžeme dát, když jsme na druhý lodi a čekáme na to, co na nás vystřelí. Přesně tak. Zatím se nemůžou dostat přes řeku, alespoň ne na dlouho. S touhle knihou Bůh ví, čeho by byli schopni. Nemůžou ji dostat. V žádném případě. Ta kniha... I ta kniha... Myslím si, že musí být zničena. Může ta kniha pomoct nám. Každá informace, kterou může využít náš nepřítel, může být informace, kterou můžeme potřebovat. Čím více lidí bude znát tyhle informace, tím větší šance je, že je z nás dostanou. Proto bych si tu knihu přečetl a zničil. Já jsem ji přečetl. Vy jste neviděli toho, kdo si pro mě přišel. On bude i po tobě. Jseš jméno na jeho seznamu, ačkoliv na posledním místě. To jsme slyšeli. Musíme s tím udělat něco velice rychle. Proč po nás jde? Nevím. Kdo to je? Nevím. Vím jenom jedno. Vím, že jeho síla se s tou mou nedala srovnávat, bohužel. Můj neprospěch. A my jsme slyšeli, že šel na sever. Víš proč? Podle mě šel čistit svůj seznam. Jasně. Myslím si, že pokud je někdo v ohrožení, tak ostatní kněží stvořitele v tomto království. S každým se dá bojovat. I tvoje jméno bylo na jeho listu a hele, stojíš tady, zdravý a živý. Díky vám. Překvapili jste je. Můžeme to udělat znovu. Promiň, ale zajímá mě jedna informace. Ty lidi a možná těmi promlouval ten Vazač, nebo možná něco, co v nich zbylo lidskýho, tak mluvili o stříbropádech. Nebo místě, kde z nebe padá stříbro, což by asi měly být ty místa. Co by tam mělo být jako zajímavého? Nemluví nějaký ty vaše, vy jste učenci, vy se v tom vyznáte, nemluví ty vaše svitky o něčem, co by mohlo pomoct? Myslím si, že jsme na začátku výzkumu, který bude muset proběhnout. Ať už ti mysleli cokoliv, ať už ten, kdo po nás jde, chtěl cokoliv, tak my jsme na samotném začátku. Dneska jsme udělali, nebo vy jste udělali velký krok, protože jste dokázali uchránit něco, po čem šli. Nemám pocit, ale že je to konec. Dokázali jste zachránit tohle město, protože do něj nemohli vstoupit, zjevně. Dokázali jste získat listiny, po kterých jdou. To znamená, udělali jste si náskok. Udělali jste nám náskok. A zachránili jsme tvůj život, přítel. A zachránili jste Budeme tě potřebovat na naší straně, až přijde válka. A já počítám s tím, že vám poskytnu veškerou pomoc, kterou budu moct udělat. Ten nepřítel, který přišel, stejně jako když si přišel Sargas, aby pomohl těmto lidem, je nový, ale je tady nový na tomto místě. Takže zatímco on o nás nic neví, my nevíme nic o něm. Přichází chvíle, kdy bude záležet na každém kroku. A bude záležet na každé výhodě, kterou si jedna strana udělá. Vy jste dnes získali výhodu na naší stranu. Ale je to první krok. Aspoň je tak. Takže si myslíte, že to máme zničit? Přečíst. Já jsem to přečet. Ano. Předpokládám, že se dokážete pamatovat ty důležité věci, nebo? Ano, já bych si to možná přečetl. Tak jsme se bavili o tom, že nechceme, aby to četlo moc lidí. Já vím, ale nebo nevím, jako do jaké míry ty dokážeš, jakožto kovář, válečník, zjistit, co z toho je důležité a tak dále. Tam jsou lokace a hodně ty zhouby, tak já nevím. Nevím. Hele, přece jenom jsou to kněží, že jo? Tímhle se zabývají celý život, možná by jako rozuměli víc, nebo... Může nám ty nejdůležitější věci převyprávět. Asi máte pravdu, pane trpaslíku. Ničte to. Pravda, že o trpasličí paměti se povídá lecos. Takhle důležité jsme ty informace měli. Ano. Že budu mít a budeme si to říkat, nebo já mám trochu větší vůli, by mě náhodou zajali, nebo něco takového, asi. OK? Já mám největší vůli v družině. Jo, ale já myslím, že ještě bude někdo mučit, vole, tak... To je přesně ono. Znič to. Ale ještě mi napadá jedna věc. A co kdybychom ho třeba tady toho pana Drola, nebo jak on se jmenoval, trošku jako podpoukli? Kdybychom dali něco jiného. A zajeli ho. A nebo třeba jenom ty listy, já nevím, začernit. Spálit, ale nechat jenom ten obal a prostě se s ním domluvili, ať propustí ty lidi a pak mu to teprve dali. To nebude fungovat. On neví, co tam je. To v životě neměl v rukách přece ten chlápek, on ani pomalu neví, jak to vypadá. On to viděl z dálky, že jsi to měl ty Borgaši v sobě. To mě? On nikdy není zaručeno, že dodrží své slovo. Proč by měl, když dostane prázdný, zničený deník? Tak nejdřív to na něm vyžádáme. Pust ty lidi, nech ty lidi přijít k nám a my ti pak... Jasně řekl, že to není v jeho moci. Oni jsou jeho spojenci. On je nedokáže ovládat ani propustit. Ale chce pustit ty lidi, které zajali, ti nejsou ještě přeměnění a to, co tam je. Nevěřím tomu, že to udělá. To mě nevadí, ale já to chci zkusit, protože můžu zachránit lidi. S ničím zapálím ty listy, půjdu do města, jestli tam má někdo nějaký deník s tebou. A zkusím najít nějaký deník, který dáme do stejného balu. A dáme ho na bariéru. He, můžeme tam dát nějakou kuchařku, nebo prostě vlastně no, něco, co je určitě napsané, to je jedno, prostě, aby to vypadalo pro mě. Já to zkusím prostě, já to chci zkusit, protože tam jsou nevidní lidi z toho města. Dobrá, dáte dohromady zápisky, předěláte deník, přebalíte deník. Já tam budu teda u té bariéry, budu... Jasně, dojdeš k bariéře. A hele, o chvíli později, co tam dojdeš, tak tam dojde i cestovatel Drolo. Rozmysleli jste se? Jo. Ale máme nějaké podmínky. Mám pocit, že se tu o nich dá mluvit. Jak nedá? My máme ty zápisky, co chcete vy. Vy máte lidi, co chceme my. Ještě dám ti zápisky pro pusty lidi, co jste tady unesli z města. Na mě to není, jak jsem už řekl. Já ty zápisky nechám klidně tady před váma přečíst Vazače. Počkej, počkej. Aspoň bychom viděli, jak vypadá tenhle. To je špatný. A jak přijde? Rádi se s ním potkáme. Otočí se, kývne tam na někoho a vidíte, že z toho davu oddělí jeden, ten s tím zastřeným zrakem a přijde k němu. Předejte mu to. To není Vazač. Není, ale skrz něj si to Vazač přečte. Tak to jsem nečekal. Já nevím, co jste čekali, ale... Tak když to můžu zkusit. Já tady nejsem sakra od myšlení. No. Uvidíme se asi někdy příště. Vidíte si, jak se to ten obák vezme. Vy tam stojíte? Jo. Jako, za tou bariérou bych jako stál. Já tam stojím takto. Vidíte, jak se mu ty rozostřený zorničky postupně zakalujou víc. Jak se i začíná víc hejbat jako člověk. Začíná si to číst. Jak se k vám zvedne jeho pohled. Maminčiné domácí knedlíčky. Teď se začnu smát. Noky. Ale ty treskový noky jsou výborný, kamaráde! Těším se, až se potkáme. A jdu pryč. Zamává. Vlastně. Otáčí se, vidíte, jak ve chvíli, kdy se na vás takhle usmívá, mává, tak se ten zrak zase začíná jakoby vracet zpátky a pak to udělá. To se otočí a odchází pryč. Cestovatel stojí dál. No, Drolo, tak někdy příště. Přeji hezký večer. Také. Rád si někdy pokecám o těch koupelnách, pane. Víte, kde mě najdete? A odchází. Budu tam, kamaráde. Jednou tam budu. Nám úplně nevyšlo, ale na pokus to stálo. Nestálo. Za tu srandu, ty vole, za to bych dal život. Každopádně za váma ve městě se shromažďují davy, shromažďují se strážní a město se začíná připravovat na cokoliv, co má přijít. Vidíte tam pobíhající gardisty, pobíhající lidi. Ta dáma v tom baráku už tam asi zmizela nějak, ale máte pocit, že s tímhle ještě v budoucnu budou problémy. Čistě proto, že se to nevyřešilo. Já bych ještě jenom došel k Viktoriánovi. Chytnu ho za rameno. Příteli, myslím, že je na čase, aby si přesunul svůj chrám opět sem. Bude třeba posílit obranu. Bude třeba povolat všechno, co povolat dokážeš. Co ano? Tenhle most nesmíme ztratit a já budu spát mnohem klidněji, když budu vědět, že v chrámu meči a slova si opět ty. Vrátím se zpátky a budu toto město bránit tak, jak dokážu. Vás ale čeká asi další výprava a doufám, že se tu příště potkáme jako vítězové. Já tedy především doufám, že se tu příště potkáme. Dávej na sebe pozor. To vy také. Čeká nás nový nepřítel a záleží na tom, jak se k tomu postavíme, jak ten první vybojovaný krok využijeme. My jsme připraveni. Jsem zvědav, co on. To já také. No, já se tak úplně ty nejsem, ale tak... Já jenom kývnu a jak kývnu, tak mě hrozně škubne v krku. To mi to jako vystřelí. No, uvidíme. Ano. A s tím se vydáváte do města, které se začíná připravovat na cokoliv, co má přijít. Tak, kamera odjíždí. My vám děkujeme, že jste s náma sledovali celou, řekněme, první sérii druhé knihy, která má příhodné jméno Nový nepřítel. Jistě jste si všimli, že v prvních 10 dílech jsme se dozvěděli spoustu nových věcí, které s námi budou putovat v následujících sériích. To znamená, pokud se vám líbila tahle, věřte tomu, že příště se všechny tyhle informace začnou rozplejtat. Vám děkujeme za Strangery a čau. Čau. Sice jste právě neviděli konec Strangers and Dragons, ale viděli jste konec probíhající sezóny. Naši hrdinové teď získají pár týdnů volného času a pokud byste chtěli kteréhokoliv z nich potěšit, máte několik možností. Pokud stejně jako Borgaš rádi ničíte věci, tak tady dole máme pár záporáků, jmenovitě like, komentář, sdílení a subscribe. Pokud kteréhokoliv z nich zničíte, věřte nám, že pomůžete našemu příběhu. Pokud si rádi povídáte a záporákům vymluvíte díru do hlavy, tak podpořte Kyraela na našem komunitním Discord channelu, kde kromě spousty blbostí řešíme taky zajímavý fantasy témata, filmy, věci týkajících se strangerů a další. Pokud byste chtěli potěšit Ruprechta, tak věřte, že jako pirát bude rád za každý dukát, který mu upustíte do jeho truhličky. V takovém případě navštivte naše stránky, v sekci spojenci se dozvíte všechno, co potřebujete. Všechny tyhle věci a informace máte i dole v komentářích. Ještě jednou bych vám za Strangery chtěl poděkovat za to, že jste s námi strávili tolik času a doufám, že i do budoucna strávíte. Věřte, že se chceme zlepšovat a právě díky vám je to možný. Takže čau. Prostě jinak. Prochází skrz ten dav. Koupme si proti vám. Přeji hezký večer. Mé jméno je pan Drolo. Ještě raz? Pan Drolo. Pan Drolo. Pan? Mezera? Pan, ano. To je hromady nebo slad? Tak znova. To je dobré. Pan Trololo.